Lotinko. Kde je Lotka? Nevíte, kde je Lotka? Tady je Lotka. No ty jsi šikovná. A Lotka není. Tak poles, no. No. Kde je Lotinka? Lotinko. Tady je Lotinka. Tady je kočička. No ta je šikovná. Lotinko. No to je kočka. To je kočule šikovná. Jo, ježiš, mám kotky. Kotko, no to jsi šikovná holka. Jo. Juj. Nepošuk. Lotinko, ples. No ty jsi šikovná. Juj, a ples ven, pojď. Pojď ven, pojď. Poles ven, úplně ven, poles ven, no. Hezky poles ven, tak. Ještě jen se nedej. Jen se nedej. Jen se nedej, ještě. No, poles. No, tak. To je šikovná holka, ještě, no. Ještě poles, no. Ještě poles. Nikam nepoleze. Kam bych chodila? Tam je to lepší. Mama!